Čau, já jsem Tamošek a vítám vás u dalšího videa, které je zaměřené na to, co je v kamionu, prostě jak se s ním žije a tak. Předem se omlouvám za bordel, co tu máme, jo. Neměl jsem čas to uklidit, navíc jsem během cesty spal, takže tady mám svého voňavého chameleonka, jo, jsme na firmě v Německu, nevím, jak se ta firma jmenuje, vůbec nevím. Takže předem, no, tady mám sedadlo své krásné, jo, moderní úplně. Tady má taťka sedadlo, tady nějaký blbeček, tady je volant. Tady by toto měla být postel, jestli to teda poznáte, nevím, jo. No, je to spíš kůpa bordel na posteli, jo, když se to odkryje. Pak vám natočím ještě video večer, jak přijedeme na parkoviště, jak to vypadá, jak spím a tak. Toto je teda postel od taťky, kde spí tačka, jo. Tak, dlouhé celkem. Tady jsou nahoře, když se podíváte, tak nahoře jsou skříně, jo. Tady je to, počkejte, to je takový totem, nebo co to je? Tady bylo vina. Tady toto. Tady toto už je vrchní postel, na které spím já. Nebudu ji skládat, říkám, že udám potom video večer. A pak je tu ještě tady toto, to jsou ty vrchní skříně další. Jo. Toto je klimatizace. Takové ty klasické, co jsou v kamionu, počkejte. Tady trochu sledlo. No, takže jo, dívejte. Vidíte mě? No, takže jo, tak. Vám to ještě ukážu zapnout. Už jede. Berete jak chcete. Celsius. Mám tu 22. Vejku tu dáme. Takhle by se měla rozjet. Ještě ne? Jo, už je na největším asi. Na největším teda. To vypadá, že je na největším. Něco asi 4. Už asi něco. Už je 4. Tak, teď vypnu. Tak. No, to je asi, tady je řadící páka. Tady jsou samé ty čudlíky. Tohle je Volvo FM, nebo FH, FM, nevím teďka. A jo. Pak ještě, když tak večer vám ukážu, jak vypadá venku, jo, protože teď jsem na firmě a nesmí mě vidět manažer, nebo by mě mohl nechat venku, že nesměl bych tady být, protože jsem na tuto firmu můžou lidi 18 let, jakože starší 18 let. No, to je na každé firmě snad. Takže čau a teda uvidíme se u dalšího videa, které bude večer. Vám ukážu, jak vypadá zvenku, navíc jak vypadá, jo, jak spím. Mého taťku vám ještě ukážu, jestli třeba, nevím. Ale učím se tady s chameleonkem. Tak, ještě vám ukážu můj ksicht.